Tak já jsem přinesl nějaký kamení sebou. Minule jsme se bavili o anizotropním chování krystalů, že tam jsou minimálně dva indexy lomu, řádný a mimořádný, takže tady posílám kus textu, ale možná máte vlastní, zkuste si nad tím kroutit, uvidíte to prostě dvakrát. Jednou v té řádné vlně, po druhé v té mimořádné. Tak, nějaký kamení. Tak, a s tím se dají dělat docela hezká kouzla, protože pokud v tom krystalu je tedy nějaká mimořádná vlna a řádná vlna, tak ten povrch toho krystalu můžete říznout třeba takhle, ale taky takhle, takže tam můžete mít různé věci. A pokud to říznete takhle, jak jsem naznačil, tak se vám stane zvláštní věc, že když vlastně pošlete na ten krystal paprsek v tomhle směru, tak optická osa je jaksi takhle, tak ten paprsek se vám rozštěpí sice na dva, ale vy to nepoznáte, protože tím, že je to řízlý kolmo, nedostanete žádný lom, nic takového. A oba ty paprsky se budou šířit po stejné trajektorii, jo. A tahleta vlnoplocha X a tahle vlnoplocha O jsou jinak polarizovaný. I když tam pustíte nepolarizované světlo, tak ta řádná vlna bude mít roviny polarizace v jednom směru a ta mimořádná ve druhém směru. A teď si představte, co se bude dít, když vlastně ten krystal vám to rozloží na dvě kolmý polarizace a ty letějí různě rychle, že jo? Tak vy můžete způsobit to, že po určitý době se vám ta řádná a mimořádná vlna posune přesně o lambda čtvrt. Jo, protože letí jinak rychle. No a když se posune o lambda čtvrt, tak jste dostali přesně to, co jsme se učili loni. Jeden kmit elektrického pole, to je třeba, já nevím, řádná vlna. Druhý kmit elektrického pole, to bude třeba mimořádná vlna. A pokud jste posunuli o lambda čtvrt, tak jeden je sinový, druhý kosinový a dostanete přesně, že ten elektrický vektor vám začne rotovat po kružnici a dostanete kruhovou polarizaci. Čili takovýhle zařízení, strašně jednoduchý, když budete mít takovýhle krystal, jaký máte v ruce, tak ho musíte šmiknout v těch vlnoplochách takhle, ho říznout. No a na druhé straně ho říznout tak, aby se to posunulo o lambda čtvrt. Ten příklad jsem vám dal do cvičení, když budete znát řádný mimořádný index lomu, spočítat, jak tlustý to musíte šmiknout, abyste vyrobili kruhový polarizátor. Jo? Protože jedna polarizace, druhá, posunou se vám o lambda čtvrt a složí se vám zpátky na kruhově polarizované světlo. Čili velmi jednoduchá záležitost, stačí z šutru vyříznout prostě kvádřík. Pak to můžete říznout takhle šikmo, tím dostanete taky zajímavé efekty. Když to šikmo říznete a ještě to proříznete tady a dáte tam dovnitř nějaký lepidlo s jiným indexem lomu, většinou se používá kanadský balzám, který je velmi dobře průhledný, tak co se stane? Sem pošlete světlo, ono se vám rozdělí na tu řádnou mimořádnou vlnu, ale tentokrát to světlo tam nabíhá šikmo, takže dojde k lomu. A každá ta vlna se zlomí jinak. Ta řádná vlna se zlomí takhle. A ta mimořádná vlna už tady naběhne pod mezním úhlem, pod úhlem mezního odrazu a dostanete ji pryč. Takže výsledek je, že za takovýmhle slepencem dvou takových krystalů budete mít lineárně polarizované světlo. Vybere se jenom jedna. Či to může fungovat jako jednoduchý polarizátor. No a dá se s tím dělat spoustu dalších krásných kouzel s anizotropními krystaly a různá důmyslná zařízení, která jsou velmi, velmi užitečná.
Tak další, co budeme probírat, jsou vlny ve vodiči, což je zase trochu jiný typ prostředí. Takže vlny ve vodivém prostředí. Může to být kov, může to být plazma nějaké, něco prostě, co je vodivého. Napíšeme si Maxwellovy rovnice. Divergence B je 0. Divergence D je hustota náboje. Rotace H je JQ plus DD podle T. Rotace E je méně DB podle T. Takže to jsou rovnice, které už jste viděli mockrát. A jak to bude vypadat ve vodiči? Tak, B se bude rovnat mi krát H, D se bude rovnat epsilon krát E. Takže z těch magnetických vektorů ponecháme ten preferovaný B, co je v Lorentzově pohybové rovnici, z elektrických ponecháme Ečko v těch rovnicích. A pak jak to bude se zdrojovými členy? Proudová hustota bude podléhat Ohmovu zákonu a ten jsme si minulý semestr ukazovali, že proudová hustota je přímo úměrná elektrickému poli. Akorát ten koeficient se nazývá diferenciální vodivost a nevím, jestli jsem ho značil sigma nebo gamma, to si nespomínám loni. Vzpomene si někdo? Gamma, jo? Takže gamma. No a pak nám zbývá otázka té prostorové hustoty náboje ve vodivém prostředí. Víme, že z Maxwellových rovnic dokážeme celkem rychle napsat zákon zachování náboje. To jsme tady odvozovali. Nevím, na některé z předminulých hodin jsme odvozovali zákon zachování náboje. Tak do něj teď dosadíme Ohmův zákon. Ale divergenci E dosadíme, že z divergence D rovná se ρ, takže divergence E je ρ q ku epsilon. Takže dostaneme rovnici D ρ q podle T plus gamma ku epsilon. Rho q rovná se nule. A to je rovnice typu, kterou už jsme tady několikrát skloňovali, že vlastně derivace funkce je úměrná funkci samotné. To splňuje jediná věc, exponenciela, že derivace funkce je úměrná funkci samotné. Takže zkusme tam dosadit, že rho q se rovná nějaký e na lambda t. Tak časová derivace bude lambda e na lambda t, takže po dosazení dostaneme lambda e na lambda t plus gamma ku epsilon e na lambda t rovná se nule. Takže to opravdu půjde, když lambda bude méně gamma ku epsilon. Či tahle rovnice má řešení rho q je nějaký počáteční rho 0 e na méně gamma ku epsilon t. Což nám znamená, že v tom vodivém prostředí je objemová hustota náboje přechodovým jevem pouze.
v tom objemu nikdy nebude nenulový náboj. Buď to tam budou zkompenzovaný, kladný a záporný, a nebo ten nenulový náboj se vytlačí na povrch toho vodivého prostředí a poteče to po povrchu. Jo? Čili v objemu vodivého prostředí nebudete mít nenulový výsledný náboj. Po nějaký době, to je přechodový jev, exponenciálně vám zmizí. No a protože nás zajímá trvalý záležitosti, tak za rok V tady dosadíme nulu ve vodiči. Či do Maxwellových rovnic dáme objemovou hustotu náboje nulu, to je přechodový jev, po určité době ten náboj vymizí. Odstěhuje se na povrch, bude vytlačený na povrch. Tak, a co nám z těch Maxwellek zbyde? Takže z první rovnice, tu jenom opíšeme. Dobrý. Tak, první rovnici opíšeme. Divergence B rovná se 0. Druhá je divergence D, je hustota náboje. Tu jsme si ukázali, že v hodivém prostředí bude nulová. A za D ještě dáme Ečko, abychom byli v těch základních vektorech. Či divergence E rovná se 0. Dále rotace H. To bude rotace B. H je, B je mi krát H, čili celý to musím přenásobit mi. Takže tady by bylo mi krát proudová hustota, ale ta je gamma E. A pak je tam DD podle T, epsilon mi DE podle T. Čili tohle se stane z třetí rovnice, kdy jsem za ta pole dosadil B a E, a za proudovou hustotu Ohmův zákon gamma E. Zkontrolujte si ty mi epsilon, že je to v pořádku. D je epsilon E, či tohle to epsilon s tím E mi dá to Dčko, co tam původně bylo, a to mi je z levé strany. No a poslední rovnice, ta je v těch základních vektorech bez zdrojů, tak tu jenom opíšu. Či takto vypadá soustava Maxwellových rovnic ve vodivém prostředí. No co s tím budeme dělat dál? Tak buď to uděláme Fourierovu transformaci rovnou, anebo budeme bojovat chvíli. Jo? A myslím, že my jsme tady, minule se to nekonalo, protože jsem byl nemocný, ale předminule jsem vám snad ukazoval nějaký vektorový identity, takže budeme schopni s tím trošičku bojovat. Tak pojďme bojovat. Tak třeba tuhle tu rovnici s ní zarotuji. Takže budeme mít rotace B se rovná mi gamma rotace E plus epsilon mi, ty derivace přehodím, druhé jsou záměnné, rotace E. Tak proč jsem s tou rovnicí rotoval? Cíl byl prostý, abych měl jenom rovnici pro magnetický pole, chci vyhnat elektrický pole, čili za to rotace E dosadit z té poslední, proto jsem s tím rotoval, jo? Abych se zbavil elektrického pole. Kdyby se chtěl zbavit magnetického pole, tak můžete zarotovat s tou druhou rovnicí a dosazovat za rotaci B z té předchozí. Jo, to můžeme udělat třeba za chvíli. A teď se chci zbavit pole elektrického, tak takhle jsem zarotoval. Rotace je gradient divergence minus Laplace se rovná mi gamma rotace E je méně dB podle T.
plus epsilon mí d podle t a rotace e je méně db podle t. Takže dostali jsme rovnici, která už má osvobozené pouze magnetické pole. Pojďme všechny členy sesunout doleva. Divergence B je 0. Celý to přenásobím minus jedničkou, aby to začínalo Laplacem. Takže Laplace na B bude první člen. Potom budou první derivace, nebo no, dejme druhý jako první. A teď, jaký to bude mít znamínko. Když jsem to vynásobil minus jedničkou, tak napravo bude plus. Když to převedu doleva, tak tam bude minus epsilon mí d na druhou b podle t na druhou. Pak je tady tenhle člen. Zase s mínusem. Gamma mí db podle t rovná se nula. Takže máme čistou rovnici pro magnetické pole ve vodiči. Prosím, kdybych chtěl osvobodit rovnici pro elektrické pole, pojďme to zkusit. Tak tady dáme rotaci na tuhle rovnici poslední. Budu mít rotace E je minus D podle T rotace B. A za to rotace B zase dosadím z té předchozí. Rotace E je minus D podle T z rotace B mí gamma E plus epsilon mí DE podle T. Všechno převedu doleva. Rotace je gradient. Divergence minus Laplace, divergence je zase nula. Takže výsledkem je Laplace na E méně epsilon mí D na druhou E podle T na druhou méně gamma mí DE podle T rovná se nula. Čili elektrické pole splňuje naprosto stejnou rovnici jako pole magnetické. Čili ve vodivém prostředí obě dvě pole splňují stejnou rovnici. A když se na tu rovnici podíváte, tak ten začátek, to je vlnová rovnice, že jo? Laplace a druhý časový derivace. Ale tady je něco navíc. Kdybych nebyl v tom vodivém prostředí, to je ten člen gamma, to je ta vodivost, a na tohle se vyprt, no tak dostanu vlny ve vaku. To jsme už počítali. Čili to vodivý prostředí mi tady dá navíc tenhle ten člen. Úměrnej první časový derivaci. No a teďko zkusme odhadnout, co takovýhle člen bude dělat. Jestli si vzpomínáte na harmonický oscilátor, tak jsme měli hmotnost krát zrychlení rovná se síla, ta byla méně kx, že jo? Z toho jsme dostali rovnici x dvěma tečkama plus k ku mx rovná se nula. A z toho mě plynulo, že xt je lineární kombinací kosínů a sinů. Vzpomínáte si na tohle z minulého semestru? No jo, ale pak jsme jednou taky zkusili tam dát tlumení. A měli jsme rovnici mx s dvěma tečkama se rovná méně kx méně nějaký alfa x s tečkou. Člen úměrný rychlosti, tlumený oscilace. No a pak ta rovnice vypadala x s dvěma tečkama plus 2 delta x s tečkou popře na přečíslování těch koeficientů plus omega na druhou x rovná se 0. A tenhle ten člen úměrný první časový derivaci, ten byl zodpovědný za tlumení těch oscilací. A to samý nám bude dělat tenhle člen. Ten je taky první v časové derivaci. Je to první derivace podle času. Či bude zodpovědný za tlumení.
Když pošlete elektromagnetickou vlnu do vodivého prostředí, tak se vám automaticky bude tlumit tím vodivým prostředím. A tento člen je za to zodpovědný. Když ho smažete, budete mít vlnu ve vaku. Když ho nesmažete, budete mít vlnu ve vodivém prostředí. Celý ten operátor, který na to působí, se nazývá telegrafní operátor a je roven Laplace minus epsilon mi d na druhou podle t na druhou, což je vlnová rovnice, ale navíc je tady ten tlumící člen gamma mi d podle t. Ten telegrafní operátor taky můžete zkrátit, že to je vlnový operátor minus tlumící člen. No a potom samozřejmě obě dvě pole splňují. T se střížkou na E rovná se nule. T se střížkou na B rovná se nule. To už je jenom zkratkovitý zápis. Samozřejmě můžete ho používat, pokud si vzpomenete, co to je to T se střížkou. Jo, to je jenom označení. No a nás bude samozřejmě zajímat disperzní relace. Takže pojďme na ní. Jaká bude disperzní relace vln ve vodivém prostředí? Takže Laplace na B méně epsilon mi d na druhou b podle t na druhou méně gamma mi db podle t rovná se nule. Mohl jsem to napsat pro elektrický pole. Pro to odvození disperzní relace je to úplně jedno samozřejmě, protože ty rovnice jsou stejný. Tak Laplace si možná vzpomínáte, že po Fourierově transformaci je méně k na druhou méně epsilon mi. Časová derivace je méně i omega na druhou b méně gamma mi. A tady zůstane méně i omega b rovná se nula. Či takhle to vypadá algebraicky. Takže méně k na druhou. A teďko minus na druhou je plus, i na druhou je minus, minus minusem je plus. Epsilon mi omega na druhou. Méně méně je plus. I gamma mi. To celý na B rovná se nula. No a v tuto chvíli máte dvě možnosti, jak to vyřešit. Buď to teda bude rovno nule B, ale pak se nebavíme o elektromagnetických vlnách ve vodivém prostředí, pak tam není nic. No a nebo toužím potom, aby B bylo nenulový a pak musí být nulová ta závorka. A to mi dá tu disperzní relaci. Takže položme rovnou nule tu závorku. Méně k na druhou plus epsilon mi omega na druhou plus i gamma mi rovná se nule. Takhle vypadá disperzní relace elektromagnetického vlnění ve vodivém prostředí. Všimněte si, co udělal ten útlumový člen. Ten nám tam dal nějaký ičko. Chybí tam je omega. To bych byl smutný. Za chvilku by mi chybělo. Děkuju za upozornění. V každém případě, kdyby to nebylo vodivý prostředí, tak tady ten člen tady nebude a mám normální vlny ve vaku, jaký jsme je dělali. Vyjde vám, že rychlost světla je 1 lomeno epsilon mi, kvadrát rychlosti světla 1 lomeno epsilon mi. To už máme za sebou. Co tam udělá tohleto? To je přece hnus, když tam zůstalo i, že jo, imaginární jednotka. To nutně znamená, že
omega bude mít reálnou a imaginární část. A vlnový vektor bude mít reálnou a imaginární část. Že to budou komplexní čísla. S takovou situací se setkáváme poprvé. A zkusme se podívat, co to udělá s elektromagnetickou vlnou. Jestliže já budu mít E na I, KX méně omega T, jen to takhle napíšu v jedné dimenzi, aby to bylo vidět co nejjednodušeji, můžu třeba tu vlnu poslat ve směru osy X, nebo osu X zvolit ve směru chodu té vlny. No tak co se stane? To bude, dejme sem amplitudu, A, E na I, K1 plus I, K2X, méně omega 1 plus I, omega 2, T. A krát. A teďko zkusme si to pronásobit. I, K1X, tomu rozumíme, to je to kmitavý řešení, že jo? A teďko najednou tady bude I krát I. Či tam bude E na I K1X, ale pak tam bude méně K2X. A u těch frekvencí tam bude méně I omega 1 T. A pak tady bude I krát I. To je minus jedna, minus minus se mi dá plus omega 2 T. Či zůstanou tam tak kmitavá řešení, jak jsme zvyklí. Ale objeví se tam, pokud je to komplexní, vlnový číslo i úhlová frekvence, objeví se tam reální exponenciály. Jo. Jestliže to K2 bude kladný, tak to bude tlumení, E na mínus, že jo. Když to K2 bude záporný, tak ta vlna bude explodovat, exponenciálně se rozjíždět. To samé v té frekvenci. Když omega 2 bude kladný, ta vlna se bude zvětšovat exponenciálně. Když omega 2 bude záporný, tak ta vlna bude exponenciálně tlumená. Takže jakmile najdete komplexní disperzní relaci, tak to znamená, že tam budou buď to útlumy, nebo nestability. Nestability je exponenciální nárůst toho řešení. A nebo útlumy, to je exponenciální tlumení toho řešení. Takže jakmile se vám objeví komplexní čísla v disperzní relaci, tak už to není taková ta obyčejnská vlna, která se vlní od nevidím do nevidím, ale buď je tlumená, a nebo tam došlo k nestabilitě a ta vlna se rozjíždí. No a pojďme zjistit, jaký případ je to naše vodivé prostředí. Zda to je nestabilita nebo útlum. Takže za tím účelem my si z toho spočítáme jednotlivé věci. Či vezmeme si tu disperzní relaci. Méně k na druhou plus epsilon mi omega na druhou plus i gamma mi omega rovná se nula. A buď to z toho budu počítat omega, nebo z toho budu počítat k. Když budu počítat omega, tak mě bude zajímat chování v čase. Útlum v čase, nárůst v čase. Když budu počítat k, to je v té exponenciáli v podobě kx, tak mi bude zajímat chování v prostoru. Útlum v prostoru nebo nárůst prostoru té vlny. Jo? Čili když budete počítat omega, budete se zabývat chováním v čase. Omega je změna fáze s časem. Když budete počítat k, bude vás zajímat změna fáze s prostorem, čili prostorové chování. Tak zkusme nejdřív to omega. Tak v omega je to nějaká kvadratická rovnice, tak to seřaďme
epsilon mí omega na druhou je nejvyšší plus i gamma mí omega méně k na druhou rovná se nule. Takže to je kvadratická rovnice pro omega. To bychom měli umět řešit. Takže omega 1, 2 rovná se kvadratický rovnice jste někde potkali za svého života. Určitě. Takže méně B plus minus odmocnina B na druhou, I na druhou je minus 1, gamma na druhou, mí na druhou, méně 4AC, A je epsilon mí a C je K na druhou. Lomeno dvěma A. Či takhle vypadají frekvence. Tak a teď my jsme ve vodivém prostředí. Tady máme dva členy. Kde, co? Jo. Méně 4AC plus, já to v dalším kroku stejně zanedbám, takže na ten člen už jsem vůbec nekoukal, protože uvědomte si, že jsme ve vodivém prostředí, čili to gamma, to je dominantní, jo? To je pro vodiče typický. Tento člen je milionkrát větší než tenhle ten druhý. Jo? Jsme ve vodiči, vodivé prostředí. Vodivé prostředí je charakterizováno vysokým gamma, čili tento člen je mnohonásobně větší než ten druhý člen ve vodivém prostředí. Takže proto jsem na znamínko už moc nekoukal, protože jsem věděl, že v dalším kroku už tam nebude. Ale omlouvám se, samozřejmě by tam mělo být znamínko správný. No tak to odmocníme, ne? Odmocnit to mínus, z toho bude i. Odmocnit gamma na druhou mí na druhou, toho bude gamma mí. Lomeno 2 epsilon mí. Tak jedno řešení bude mínus plus, to mi dá nulu. To asi není řešení, po kterém bych toužil, že jo, nulový řešení je vždycky podezřelý a tady žádný chmity nebudou při nulovém řešení. Takže nás zajímá to druhý. A to bude minus i gamma mi minus i gamma i méně 2 i gamma mi lomeno 2 epsilon mi. Takže to je méně i gamma ku epsilon. Čili úhlová frekvence bude ryze imaginární. Jo? Dokonce ve vodivém prostředí je úhlová frekvence ryze imaginární číslo. Co to znamená? Když budete mít tu vlnu psí, je A krát E na IKX méně omega T. Tak to budete mít, za to psí si dosaďte elektrický nebo magnetický pole, to je jedno. A krát E na IKX, to jsou ty prostorové kmity. Tady bude E na méně I omega T. A to omega jsme právě spočítali, tak ho tam dosadíme. Méně I gamma ku epsilon T. Jo, dosadil jsem tam to omega, co jsme spočítali. A teď už poznáme, zda to bude útlum nebo exploze. Mínus krát mínus je plus. I krát I je mínus. Čili E na méně gamma ku epsilon T.
Takže v čase elektromagnetická vlna ve vodivém prostředí bude exponenciálně tlumená. Jo, to vodivé prostředí mi tlumí elektromagnetické vlny. V čase bude elektromagnetická vlna exponenciálně tlumená. Inženýři hodně často zavádějí takzvaný charakteristický čas tlumení. Charakteristický čas. Tau ho označíme. Pojďme si ho definovat. Charakteristický čas bude doba, za kterou amplituda poklesne na jednu étinu. Jo, to je typická doba u exponenciálního tlumení, kdy ta amplituda poklesne 2,7krát, čili na jednu étinu. 2,7 v podstatě se stane zhruba čtvrtinovou ta amplituda. Jo? Čili nějaká charakteristická doba, za kterou ta amplituda výrazně poklesne. No a protože je to exponenciální závislost, tak se zvolí to éčko. Čili charakteristický čas je doba, za kterou amplituda poklesne na jednu étinu původní hodnoty. Pojďme ji spočítat. Takže amplituda bude nějaký e a nula e na méně gamma ku epsilon t. Kdy ta amplituda poklesne na jednu étinu, když tohle to se přesně bude rovnat jedný, pak tady bude a je a nula krát e na minus první, čili a je a nula lomeno e. Je to vidět? A rovná se a nula lomeno e, právě když gamma ku epsilon t rovná se jedný. Čili když máte exponenciální závislost, tak ten argument položíte rovně jedný a ta amplituda vám klesne na jednu étinu. Takže ta charakteristická doba bude t rovná se tau bude epsilon ku gamma. Epsilon ku gamma. Epsilon ku gamma bude charakteristická doba útlumu, je to v sekundách a je to doba, za kterou ta vlna, její amplituda poklesne na jednu étinu. Tak rovnou bychom si mohli říct, jak to bude v prostoru. Tam bude charakteristická vzdálenost útlumu a bude to vzdálenost, na které amplituda poklesne na jednu étinu. Úplně to též, jenom v prostoru. Jo? Vám bude pronikat elektromagnetická vlna do vodiče, její amplituda bude klesat s časem i s prostorem, čili tam bude charakteristická vzdálenost, bude vzdálenost, na který ta amplituda klesne na jednu étinu, stejně jako to bylo v čase udělané. Tak pojďme teď na tu prostorovou závislost. Budeme počítat K z té disperzní relace. Tak to je možná jednodušší, to jenom takhle přemyklíku napravo. A budu mít K na druhou se rovná epsilon mi omega na druhou plus i gamma mi omega. Je to vidět, teď počítám K. Zase vezmu tu disperzní relaci, předtím mi zajímal čas, počítal jsem omega, teď mi zajímá prostor, počítám K. No zase, teď by to chtělo odmocnit, no to můžem. K je odmocněna s epsilon mi omega na druhou plus i gamma mi omega. A který člen bude důležitější? Jsme ve vodivém prostředí.
tenhle ten má v sobě to gamma, že jo? Či ve vodivém prostředí, ve vaku by byl důležitý ten první. Ve vodivém prostředí samozřejmě tenhle ten člen naprosto dominuje a je mnohonásobně větší než ten vakuový člen. Takže K se bude rovnat odmocněna s I gamma mi omega. Zbývá poslední záležitost vypořádat se s tou odmocněnou s I, že jo? Tak pojďme to zkusit. Odmocněna s I. Tak pojďme si nakreslit v komplexní rovině reálnou část komplexního čísla, imaginární část komplexního čísla. Tak kde byste tak čekali, že bude I? Tudle, že jo, takhle. Jo? A každý komplexní číslo jsme si psali jako amplitudu E na I fi, vzpomínáte si? Tak kolik bude amplituda? To je vzdálenost do počátku. Jedenkrát E na I. A kolik bude úhel fi? Pi půl. Jasně. Takže číslo I je rovno E na I pi půl. Můžete si to zkusit, že tam dáte kosinus pi půl plus I krát sinus pi půl. Kosinus pi půl vám dá nulu. I krát sinus pi půl vám na jedničku, dostanete I. Jo, je to jinak zapsané číslo I. Ale v této podobě to nádherně odmocníme, ne? Akorát si musím přehodit ty tabule. No. Ne, taky ne. Taky ne, taky ne. No takže odmocněna s I, to je I na jednu polovinu, no tak to bude E na I pi čtvrtá je odmocněno. Jo? Možná jste to na gymnáziích měli, říká se tomu Moivrova věta, tomuto způsobu odmocňování. Slyšeli jste někdy někdo Moivrova věta, nebo ne? Jo. Takže to je kosinus pi čtvrt plus i krát sinus pi čtvrt. Pi čtvrt je 45 stupňů, a tam je kosinus a sinus stejný. Mají stejnou hodnotu, odmocněna ze 2/2. Takže odmocněna ze 2/2 plus I krát odmocněna ze 2/2. Takže to je odmocněna s I. Takže už víme, kolik bude vlnový vektor K. To je odmocněna z I krát odmocněna z gamma mi omega. Odmocněnu z I jsme právě spočítali. Tak ty odmocněny ze dvou se mě tady moc nelíbějí. Tak to ještě nějak upravíme. To můžu z toho vytknout, že jo? Takže 1 plus I odmocněna ze 2/2 odmocněna z gamma mi omega. No a teď to vsunu dovnitř. Tak ta horní dvojka mi dá 2 gamma mi omega a tuhle dvojku, když dostanu do odmocněny, tak to bude děleno 4. Takže K se rovná 1 plus I
odmocnina z gamma mi omega lomeno dvěma. Pokud bych chtěl u toho K oddělit reálnou imaginární část, tak reálná část, to je to s tou jedničkou, a K2, to je imaginární část K, to je to s tím Ičkem, to je to samý. To, co jsme dostali, není náhoda, že vyšla reálná imaginární část stejná. Je to naprosto typický a charakteristický pro vodivý prostředí. Ve vodivém prostředí budete mít reálnou a imaginární část vlnového vektoru vždycky stejnou. Je to zcela typické pro vodivé prostředí. Čili kdykoliv se budete nacházet ve vodivém prostředí, tak reálná a imaginární část vlnového vektoru bude stejná. A pojďme se podívat, jak se to podepíše na té vlně teďko. Tak budu mít vlnu psí, která je amplituda E na IKX, vniká v nějakém směru X do vodivého prostředí, méně I omega T, teď mi zajímá ta prostorová závislost, tak to bude A krát E na I, odmocnina gamma mi omega lomeno dvěma plus I krát odmocnina gamma I lomeno dvěma X méně I omega T. Takže tam dostaneme jak kmitavou část, a tady I krát I nám dá minus jedna. Takže co jsme dostali v prostoru? Útlum nebo nestabilitu? Útlum, jo, je tam minus. Jo. Či prostorově se ta vlna tlumí. Když bych tohleto všechno vyhodil ven, tak to psí se rovná amplituda E na minus odmocnina z gamma mi omega půl X. A tady jsou nějaký kmitavý exponenciály. Čili toto je útlum v prostoru. Či ano, ta vlna se v prostoru bude vlnit, ale jak vbíhá do prostředí, tak bude tlumená. A teďko nám jde o to, jak moc bude tlumená, čili charakteristickou vzdálenost toho útlumu. Jo? Či charakteristická vzdálenost to není křída, to je rydlo. To bude vzdálenost, na které se ta vlna utlumí na jednu étinu. Jo? Čili kolik musím položit tohle sto? Když to položím rovno jedný, tak ta vlna bude A krát E na minus první. Právě se utlumí na jednu étinu. Čili abych zjistil tu charakteristickou vzdálenost, tak ten argument položím rovný jedný. Takže odmocnina gamma mi omega lomeno dvěma krát delta rovná se jedný. To je ta charakteristická vzdálenost útlumu. Takže delta se bude rovnat odmocnina 2 lomeno gamma mi omega. Říká se tomu skinová hloubka. Skin je kůže nebo povrch, že jo? Čili ta elektromagnetická vlna
je na povrchu toho vodiče. Čím jsem hlouběji v tom vodivém prostředí, tím mizí a mizí. Takže budeš mít takhle oblast plazmatu a já tam posílám elektromagnetickou vlnu, tak podstatná část bude v nějaký přípovrchové oblasti, která má tloušťku delta. A dál už je to tak utlumený, že nemá cenu se tím zabývat. Tomu se také říká skin efekt někdy. Možná jste slyšeli. Tak. To bychom měli... Ten počítač zmizel. Centrum akcí, to já vůbec nechci. Tak. Takže já to všechno smažu a půjdeme na další záležitost. A to bude rychlost šíření v disperzním prostředí. Nebo grupová rychlost v disperzním prostředí je název další kapitoly. Grupová rychlost v disperzním prostředí. Grupová rychlost v disperzním prostředí. Tak standardně index lomu je funkcí úhlové frekvence. Různé druhy světla se vám lámou podle toho, jakou mají frekvenci. Takže když vám přijde bílé světlo ze slunce a vy mu nastavíte nějaký kus skla, tak se vám klidně stane, že na tom povrchu se vám červená barva láme jinak než barva fialová. Nebo omega 1, omega 2. Či index lomu je závislý na vlnové délce nebo úhlové frekvenci. Díky tomu můžeme rozkládat světlo na třeba vodních kapkách a vidíte duhu, což je typický příklad rozloženého světla, nebo na skleněném hranolu. A jestliže já teda se zamyslím, co byl index lomu, tak index lomu je definovaný jako rychlost světla ku fázové rychlosti. Ale fázová rychlost, to je prostý podíl omega ku k. To jsme tady dokonce odvozovali. No tak to tam dosadíme. Takže index lomu je CK ku omega. Pokud to všechno převedu na levou stranu, tak index lomu, který je závislý na frekvenci, krát frekvence je CK. A už mám kousíček od grupové rychlosti, protože grupová rychlost je derivace omega podle K. Že jo? Abych získal derivaci, tak tuhle tu závislost musím diferencovat. Tak pojďme to diferencovat. No tak tady je součin, tak nejprve diferenciál toho n. dn podle d omega krát d omega. Diferenciál je derivace krát přírůstek vnitřní proměnné. A to druhý nechám nezměněný, protože derivace i diferenciál děláte tak, že zderivujete či zdiferencujete první člen, druhý necháte, plus necháte první a druhý. Takže teďko nechám n omega žít a budu diferencovat to omega. No tak to je derivace omega podle omega, to je jednička,
krát přírůstek vnitřní proměnný, či tady je d omega. Tak kdo to chce dělat sofistikovaně, tak to omega zderivuje podle omega, dostane jedničku, vynásobí přírůstkem, dostane d omega. Kdo to nechce dělat sofistikovaně, no tak diferenciál z omega je d omega, prostě to tam nic jiného nevymyslíte. Na pravý straně C je konstanta a diferenciál káčka je dk. No a z toho už bude snadno spočítat grupová rychlost d omega podle dk. Takže já si to d omega z obou dvou prvních členů vytknu. Dn ku d omega krát omega plus index lomu d omega rovná se cdk. Tak a z toho máme finální vztah pro grupovou rychlost. Tak to celý podělím 1 lomeno dk. Tady se mi objeví grupová rychlost. Napravo zůstane Cčko a vydělím to tou hranatou závorkou. Tak pojďme si to někam napsat do nějakého rámečku. Rozumíte tomu, jak jsem se dostal odsud sem? Viděl jsem to dk, tady vzniklo d omega ku dk, což je ta grupová rychlost a tu jsem spočítal. Zbytek jsem odsunul doprava, zbytek mi nezajímá nalevo. Takže výsledek je krásný vzoreček, že grupová rychlost je c lomeno index lomu plus omega dn ku d omega. Pokud to prostředí nebude disperzní, bez disperze, tak dostaneme grupovou, že je rovná c ku n, což je taky fázová. Či bez disperze grupová a fázová budou stejný a bude to rychlost světla děleno indexem lomu. Takováto prostředí samozřejmě existují. Bavili jsme se tady o tom už na předminulý a předpředminulý přednášce. Když se vám světlo dostane do vody, tam je index lomu 1,5, že jo? Čili z těch 300 tisíc zůstane 1,5krát méně a ve vodě se světlo bude šířit pomaleji. Takovým nejlepším prostředím běžným je diamant. Tam je index lomu 2,5. Takže když budete světlem svítit do diamantu, tak se vám hodně, hodně zpomalí na 300 000 km za sekundu děleno 2,5. Diamant má 2,5 index. Což jsme, myslím se, minule dívali, že nějakých 120 000 km za sekundu. Jo, to už je hodně málo. A víceméně tady se vám snadno stane, že nabitá částice poletí rychleji než to světlo v tom diamantu. Rychleji než těch 120 tisíc, pak za sebou potáhne ten čerenkovský kužel, čerenkova záření. Jenomže z těch přírodních materiálů už nic moc dál. Ještě jsou materiály vzácnější než diamant, kde ten index lomu je 3,5. No tak to světlo už se sakramensky teda zpomalíte, ale dál s přírodníma materiálama už ani ťuk. Ale můžeme se opírat o ten druhý člen, na který jsme zapomínali. Když to bude prostředí, který bude disperzní a bude mít velmi razantní závislost indexu lomu na frekvenci, tak najednou můžu snižovat tu grupovou rychlost díky té disperzi. Jo. A tohleto dělala parta nadšenců někdy těsně před rokem 2000, že vymýšlela různá umělá prostředí se silnou disperzí a snažila se zpomalovat světlo. A v roce 2000 se Lené Hauové podařilo snížit rychlost světla na 17 km za hodinu. To je méně než cyklista. Jo. Prostě se loudá to světlo. Bohužel teda je to v silně disperzním prostředí, takže je to závislí na frekvenci a takhle zpomalit jde světlo jenom určitý frekvence. Jo. Když budete mít ten index lomu,
v závislosti na frekvenci, tak tady někde vám naskočí, že je prudká změna a tam se zpomalí to světlo, kde jsou veliký ty derivace, ale nikde jinde. Jo? Či tohle je závislý na frekvenci, pro některé frekvence to světlo běží normální rychlostí a pro jiné frekvence se najednou výrazně zpomalí. No a pak zkoušeli dělat experimenty v prostředí, kde byly dvě hladiny atomů velice blízko u sebe a jedna vzdálenější. Tenhle ten přechod elektronů dá frekvenci omega 0. Tenhle ten přechod dá frekvenci omega k. A teď si představte, že máte laser naladěný přesně na to omega 0. Tak vy tím laserem budete svítit na takovýhle prostředí. No a protože ty fotony toho laseru mají přesně tu frekvenci omega 0, tak budou ty elektrony šoupat na vyšší hladinu a to laserové světlo se nebude šířit, protože bude zachytávaný. Jo, ty fotony budou zachytávaný tou látkou a budou excitovat tu látku. To pak bude samozřejmě padat dolů, ale všesměrově, takže z toho laserového paprsku zbyde něco difúzního jenom. No tak to je na nic, že jo? To je přesně to, co jaksi je neprůhledný, že jo? Je to neprůhledný pro elektromagnetické záření. Vy pošlete laser, který je naladěn přesně na tyhle ty dvě hladiny do nějakého prostředí a protože je přesně naladěný, tak ty elektrony budete excitovat. No a tady ještě jiná blízká hladina, takže vy na to budete pražit jedním laserem na omega 0 a druhým laserem na té frekvenci omega k. A pak nastane strašně zvláštní věc, že teda tenhle přechod bude vychytávat to omega k, tenhle přechod bude vychytávat to omega 0, ale mezi těma přechody dojde k interferenci a vy už víte, že i interference může být destruktivní i konstruktivní. Jo. A tady dojde k destruktivní interferenci a najednou se stane, že ta látka nebude schopná absorbovat vůbec žádný z těch pulzů a začne být dokonale průhledná. Jo. Říká se tomu elektromagneticky navozená průhlednost, EIT, Electromagnetical Induced Transparency. A takovýhle prostředí, který najednou začne být průhledný, má obrovskou derivaci závislost indexu lomu na omega. Strašně velikou, až divergující. No a výsledek je, že v roce 2001 se jim v takovém systému podařilo světlo zastavit. Jo, to světlo se dostalo do disperzního prostředí, zastavilo se. No a v okamžiku, kdy vypli tenhle ten laser na tom omega k, tak to zase zneprůhlednilo, světlo se uvolnilo a odletělo dál. Takže byli schopni řídit, jestli to světlo stojí nebo nestojí. A stojící světlo tady znamená, že se vlastně ta jeho struktura otiskla do spinů těch atomů, který tvoří tohleto prostředí s těma hladinama. Čímu to není ve skutečnosti zastavení světla, je to jeho transformace do spinů a ve chvíli, kdy ten kontrolní puls pomine, tak z těch spinů se to světlo zase uvolní a pokračuje dál. Čili takovýhle fantastický experimenty se dělají, ale všechno je to založené na tom, že chcete-li teda zpomalit světlo, tak musíte mít buď to vysoký index lomu, anebo vysokou disperzi. To jsou dvě možnosti, jak to udělat. Ta cesta přes tu disperzi je účinnější samozřejmě, ale zase funguje jenom v některých frekvencích. Tady konkrétně u tohohle systému musíte být v blízkosti těch frekvencí omega 0 a omega k, jinak to nefunguje. Tak, další. Věc, o které byste měli vědět, jsou metamateriály. O tom snil už Veselago v roce 1968. Tady nás válcovaly ruský tanky. A mimochodem, když budete procházet, jak se jmenuje, ta ulice Studentská se jmenuje. Když půjdete Studentskou ulicí směrem sem k nám od Evropský, tak po levé straně je budova Chemie A, se tuším, jmenuje. A tam všude jsou ještě pořád díry od toho, jak to Rusáci rozstříleli. Ještě do dneška to není opravený. A my máme v ulici rozsekaný obrubníky od nich, hajzlové. Tak. Veselák v roce 68 snil o tom, že bychom jednou mohli snad ovlivňovat permitivitu a permeabilitu.
a vyrábět nějaký extravagantní umělý materiály, který by měly třeba primitivitu zápornou. Co by to znamenalo? D je epsilon E, že by ten vektor D mířil v opačném směru než vektor E. Jo? A nebo zápornou permitivitu. A nebo dokonce, že bychom jednou mohli vyrobit materiály, které by měly komplexní permeabilitu a permitivitu. A takovýhle materiál by měly fantastické vlastnosti a říká se jim metamateriály. V přírodě se nevyskytují, jsou to materiály, které vyrábíme uměle. A Veselago vymyslel, že takovýhle řez z takového materiálu, kdyby se udělal, tak by vlastně paprsky, které by byly rozbíhavé, se seběhly takhle do bodu. A tady na té hraně by zase pokračovaly dál. To je něco s normálním kusem skla nebývalýho, že jo? Protože ono vám to vlastně udělalo něco, co dělá čočka běžná. Jo? Rozbíhavý paprsek udělala na zbíhavý paprsek. Jo? Čili mít takovýhle metamateriál uměle vyráběný, no tak nemusíme složitě brousit čočky, jak z toho vyřízneme blok a slouží to jako čočka rovnou. Jo? Říká se tomu super čočky. Nebo další možnost, když budete mít metamateriál, tak budete mít kuličku, na jejím povrchu bude oblast metamateriálu, který má avantgardní vlastnosti, tak budete mít bodový zdroj světla. No, tak ten bodový zdroj světla vám půjde takhle. Což je jasný, že jo. A ten metamateriál může být tak navržený, že ten paprsek, který se blíží té kuličce, bude odkloněný tak, že ten vnější pozorovatel nic nepozná. A tadyhle, kde by najednou viděl ten pozorovatel, který je tady, že je kulička, tak ten metamateriál to takhle odkloní. A tady ten paprsek půjde zase dál. Tady ten metamateriál, ten paprsek takhle ohne a odkloní. Takže ten pozorovatel tady uvidí zbíhavý paprsky, uvidí ten zdroj světla a neuvidí vůbec ten objekt, který je mezi tím. Je takový ten plášť neviditelnosti z Harryho Pottera, tak to je úplně přesně to samý. Ten objekt bude neviditelný a jde o to jenom vyrobit takový metamateriál. No a to se dneska už umí. Takže dneska, když uděláte, kde se musí postupovat standardní látka, která je opticky aktivní, to je krystalická látka, to je periodická látka, kde se vám sčítá na těch krystalových plochách paprsky od mnoha a mnoha elementárních vlnoploch a dělá vám to ten celkový index lomu a permitivitu a permeabilitu. No a první, co se zjistilo, že když uděláte pole takových železných tyček, normální železný nebo kovový tyčky, a pošlete na to elektromagnetickou vlnu, tak takovýhle pole tyček se bude chovat, jako kdyby mělo zápornou permitivitu. Je to hodně zvláštní. Při dnešních nanotechnologiích už jsme schopní se dostat, protože to, kde to interaguje s vlnovou dílkou, tak to je otázka rozměrů těch tyček a roztečí, že jo. Když to budete dělat z nějakých malinkých drátků, tak jste schopný takovýhle prostředí si vyrobit sami doma a vy ty drátky dáte od sebe třeba 2 mm, no tak vám to bude dobře fungovat pro vlny s vlnovou dílkou kolem 2 mm. Jo, tam se to bude chovat se záporným indexem lomu, ale pro žádný jiný. Ale s dnešníma nanotechnologiemi už jsme se dostali na hranici světelné oblasti, čili tohle to dokážeme už pro infračervený záření. A jestliže tam začnete dávat dutinový rezonátory, to znamená, vezmete takhle drátek, takhle ho stočíte a dovnitř zavinete jiný drátek, který bude takhle, tak ta elektromagnetická vlna, která na to přijde, no tak tam vygeneruje nějaký elektrický proudy, že jo, takhle, který tam budou a začne to fungovat jako zářič a pošle ji dál. No a když budete zase opakovat strukturu těchto z těch
rezonátorů a bude jich obrovské množství, tak výsledek je, že to světlo na to bude reagovat tak, že vygeneruje elektrický proudy v tom rezonátoru, ten pošle dál vlnu, ale její permeabilita bude záporná. Čiže dneska umíme uměle vytvořit prostředí jak s permitivitou zápornou, tak s permeabilitou zápornou, ale zase to bude fungovat jenom v nějakém frekvenčním rozsahu a díky dnešním nanotechnologiím jsme se zase dostali už na hranici světla, na pomezí infračerveného a viditelného záření. Chce to ještě posunout dál, že jo. Takže takovýhle metamateriály se dělají, je to velmi užitečná záležitost, hlavně je to vojenský výzkum dneska, protože skrýt objekt tak, aby ho nikdo neviděl, tím, že ho pokryjete metamateriálem, to je samozřejmě velice užitečný, ale je vám to prdplatný, když je to třeba jenom v radiových vlnách, že jo? Vy ho potřebujete skrýt, zejména ve viditelném spektru. I když pro ty radary jsou důležitý i ty radiové vlny, když to radiově není viditelný, tak je to taky dobře, samozřejmě, a to už umíme. Jo, neumíme to zatím v té vizuální oblasti. Tam ty struktury musí být menší. Tak, a jak jsme na tom s časem? Je čas na promítání, nebo ještě uděláme potenciály? Dobře, jsme na tom s časem. Takže další kapitola, potenciály elektromagnetického pole. A pak teprve si promítneme k těm metamateriálům nějaký věci. Takže potenciály elektro magnetického pole. Tak, my víme, že když máme Maxwellovy rovnice, tak vypadají nějak takhle. A my se teď budeme chviličku zabývat těmi rovnicemi, které nemají zdroje. To je divergence B rovná se 0, rotace E je minus dB podle T. Či budeme se zabývat těmi Maxwellkami, které nemají ty zdrojové členy, hustotu náboje a proudovou hustotu. Tady se totiž dá snadno ukázat, že my je splníme bez zbytku nějakou dobrou volbou. Jestliže divergence B se rovná nule, tak pokud bych najdu-li jiné pole A takové, že B se rovná rotace A, tak z toho mě plyne, že divergence z rotace A, to je jedna z těch vektorových identit, a myslím, že ta, kterou jsme dokonce dokazovali, že divergence z rotace je identicky nulová a já tu rovnici automaticky splním. No a teď je jenom otázka, zdali taková funkce A existuje nebo ne, že bych tu rovnici automaticky splnil. Odpověď je v matematice. Budete-li mít zadaný magnetický pole a budete chtít mít teda B rovná se rotace A, A rovná se otazník, no tak to je diferenciální rovnice parciální a matematika má větu o existenci a jednoznačnosti. Řešení vždy existuje, jednoznačný nemusí být, ale vždy existuje, takže vždycky takovou funkci najdu. Takže pokud já nebudu popisovat elektromagnetický pole pomocí Bček, ale vymyslím si jiný pole A, kterému budeme říkat vektorový potenciál,
tak se touhle rovnicí už nemusím nikdy zabývat. Automaticky bude splněná. Takže zkusme, jestli to jde, na nějakým triviálním příkladu. Vezmeme homogenní pole a pokusíme se takovou funkci A najít. Jo? Tak pojďme na to. Čili Ačku se říká vektorový potenciál. Tak zkusme situaci, kde mám takhle magnetický pole. V jeho směru dám osu Z, X, Y, čili mé magnetické pole bude 0, 0, B. A já bych strašně chtěl, aby B se rovnalo rotaci nějaký funkce A a chci najít to A. Protože pak budu mít Maxwellovu rovnici divergence B rovná se nule automaticky splněnou a můžu ji škrtnout z té soustavy. Což by byla paráda, že o jedné rovnice se zbavíme. Ten cíl, prosím vás, já vám to řeknu dopředu, jaký bude. Ten vektorový potenciál zjistíme, že existuje, tím tato rovnice bude automaticky splněná. Z této rovnice nám vyplyne existence dalšího potenciálu, skalárního, taky bude automaticky splněná. A nám teda zůstanou k řešení pouze rovnice s těmi zdrojovými členy, což je logický. Mám zdroje polí a chci spočítat pole. No tak pojďme to rozepsat, to už byste měli umět. Čili xová složka 0 rovná se, yová 0 rovná se, zová b rovná se. To jsem napsal levý strany, to je jednodušší. Jo? 0, 0, b. Teď ty pravý, to bude horší. No tak rotace xová složka, to je derivace podle y z a z, méně derivace podle z, s a y, zkracuju ty prostorové derivace, nepíšu d podle y, jenom takhle, aby to bylo jednodušší. Tak, to byla xová složka, yová složka, derivace podle z a y méně derivace podle y a z. Blbě to dělám. Z, x, jasně. To je paráda, že takovouhle chybu objevíte už. V zetové ose x, y, méně y a x. Takže takovouhle soustavu parciálních diferenciálních rovnic musím splnit. Jo? A to není vůbec nic složitýho. Pojďme se podívat, jaký bude řešení. Tak ty první dvě rovnice, na ty zatím kašleme, to jsou nuly, ne, to není důležitý. Podstatně je, že musíme tady dostat to Bčko, jo? To je to, co musíme splnit, aby tam vzniklo to magnetické pole. No a zkusme to vyřešit pomocí toho prvního členu hned. Čili, že by B se rovnalo dA y podle x. Čili A y by se muselo rovnat B krát X. Je to tak? Když to zderivujete podle X, dostanete přesně to B. Jo? Takže co kdyby ten vektorový potenciál vypadal, všechno ostatní dáme nulový, B krát X nula. Zkusme ho. Takže první člen. Derivuju AZ podle Y. Žádný AZ tam není. Derivuju A Y podle Z. A tam zase není žádný Z. Takže to dá opravdu nulu. Ta druhá rovnice. Derivuju A X podle Z. Žádný A X tam není. Derivuju A Z podle X. Žádný Z tam není. Čili ta je taky splněná. A ta třetí rovnice. Derivuju A Y podle X. To mi dá přesně to Bčko. A derivu AX to tam není. Takže jsem to splnil. Našel jsem potenciál. Bingo, jo? Honza odsouhlasil, že jsem našel potenciál. Helejte se, co kdybych to udělal jinak? Co kdybych ten potenciál
zkoušel z toho druhého členu. Jo? Co to znamená? Derivace ax podle y z mínusem a dát b. Čili ax, kdyby bylo méně b krát y a zbytek nulový. Tak ty první dvě relace, to je zase nula od nuly pošla, to je dobrý. A ta poslední relace, derivace ay podle x, tady žádný není. A derivace ax podle y s mínusem, to mi taky dá b. Či oba ty potenciály jsou super, mi dají stejný magnetický pole. Jo. Takže ty potenciály nebudou existovat jednoznačně. Bude existovat více potenciálů, který vám dá stejný magnetický pole. To může být fantastická výhoda. Teda ne pro vás, že jo? Protože když dostanete nějaký příklad z potenciály, tak někdo spočte nějaký potenciál, bude mít úplně jiný výsledek, jiný spočte jiný potenciál, bude mít taky jiný výsledek a další potenciál bude mít jiný výsledek a všichni můžete mít pravdu, že jo? Protože jediný, co musíte zkusit udělat rotaci toho potenciálu, zda dostanete to měřitelný magnetický pole. To je jediný kontrolovatelný, jo? Ty potenciály nejsou určeny jednoznačně. Může to mít více řešení. Říká se tomu kalibrační volnost. A je to strašně důležitá věc, protože ve fyzice potom můžete ty potenciály volit tak, aby byly výhodný z nějakého důvodu. Jo? Že ta kalibrační volnost se dá využívat. Že těch potenciálů existuje nekonečně mnoho a vedou na stejná pole. Dokonce... Ještě vám napíšu třetí potenciál, který je taky stejně dobrý. Vezmu půlku toho prvního a půlku toho druhého. To je taky dobrý potenciál, taky vám dá pole 0,0b. Jo? Protože každý z těch kusů mi dá b půl, dohromady mi dají bčko. Taky jsem to mohl rozdělit nějak jinak. Tady vzít čtvrtinu a tady vzít tři čtvrtiny. To je jedno. Vy prostě dohromady potřebujete dostat pole 0,0b. Takže vektorový potenciál ano, to je vynikající věc. Automaticky splníme tuto rovnici, protože divergence z rotace je nulová. A co se týče výpočtu, moc neušetříme, protože místo tří složek magnetického pole budete mít tři složky vektorového potenciálu, to je 50-50. A pak ještě musíte z toho vektorového potenciálu si dopočítat to magnetické pole, B rovná se rotace A. Ale jak za chvilku uvidíme, je mnohem lepší počítat v těch potenciálech, protože ty rovnice budou jednodušší, než jsou Maxwellovy rovnice pro výpočty. Takže fyzikové potom preferují ve finále teoretici potenciály než pole, ale k tomu se ještě dostaneme. Pojďme nyní cvičit s tou druhou bezzdrojovou rovnicí, takže já to odsunu výš. Takže ta druhá bezzdrojová rovnice mi říká, že rotace E se rovná méně dB podle T. Já zkusím s tou horní ještě odjezd vejš. Ale B už vím, že můžu napsat jako rotaci A. A tušíte, že to bude nějak výhodný, že to bude lepší mít tři písmenka A místo tři písmenka B. No tak to tam vrašme. Rotace E je minus D podle T rotace A. Přehodím ty druhé derivace, všechno odsunu doleva. A dostanu takovouhle rovnici. A pokud si vzpomenete na jednu z vektorových identit, tak ta byla, že rotace gradient F se rovná vždycky nule. Je to jedna z těch vektorových identit, co jsme měli. Takže kdyby celý tenhle ten vnitřek byl gradient nějaký funkce, tak to splníme identicky. Jo. Čili požadujme, aby E plus dA podle T
A teď si tady nechte mezeru, se rovnalo gradientem nějaký funkce fi. Tu mezeru jsem nechal záměrně, protože nulu to dá, ať tam bude plus gradient nebo minus gradient, že jo, to minus vytknete proti nule. A fyzikálně, pokud jste si vzpomněli na první semestr, tak jsme si říkali, síla je minus gradient potenciální energie, že jo. Ale tady je intenzita pole, to je něco podobného jako síla. Tak bychom taky chtěli minus gradient. A to není problém, že jo. Protože jinak by nám tělíska běhaly do kopečka místo do údolí. Takže dáme tam minus, tím se nic nestane, rotace z minus gradientu je taky nula. No a teď je zase ta otázka, jde to, nejde to, můžu takovou věc najít? Odpověď je ano, můžu, vždycky, protože je to parciální diferenciální rovnice, která má vždycky nějaké řešení. Takže závěr, vždy existují funkce fi a takové, že elektrické pole je méně gradient fi méně dA podle T a magnetické pole je rotace A. A to už je docela jako ušetření, ne? Protože EB to je 6 veličin. Šest veličin, to je strašně divný číslo. My žijeme ve čtyřrozměrném světě. Čas a tři prostorové rozměry. Kde se vzal takových divných 6 čísel? No a najednou zjistím, že mě stačí 4 čísla. Fi a 4 čísla. Tak, jak jsme všude zvyklí. Čas a prostor je čtveřice. Omega a K je čtveřice. Co jsme měli ještě? Energie a hybnost jsme měli loni, zákony zachování. To jsou všechno čtveřice. V podstatě všechno po 4. Jediný elektromagnetický pole bylo po 6. A najednou vidíme, že ho jsme taky schopni popsat čtveřicí. Čtveřicí potenciálů. Fi se nazývá skalární potenciál a vektorový potenciál. Čili elektromagnetické pole jsem schopen popsat 4 potenciály. A tenhle ten popis vy jste měli na střední škole. Vy jste psali, že intenzita elektrického pole je napětí děleno vzdáleností. Vzpomínáte si na takový nějaký divný vzoreček? No tak to je ono. Gradient potenciálu, rozdíl potenciálu, to je to napětí, že jo? A gradient je děleno tou vzdáleností. Či to je tenhle ten kus. Vy jste měli stacionární pole. Kdyby to pole bylo proměnné s časem, tak tam musíte mít ještě tenhle ten kousíček. Jo? Či to je pro proměnná pole s časem. Takže toto je vlastně zobecnění toho vašeho vzorečku, který znáte ze střední školy, že intenzita pole je napětí děleno vzdáleností. Takhle to funguje obecně pro jakýkoliv elektromagnetický pole. Hadr, děkuji. Ten je hnusný. Ano. Tenhle je předehřátý, to je krása. Tak. No a teď je tady ten odvěký spor experimentátorů a teoretiků, co je lepší, že jo. Každý experimentátor vám řekne, já chci elektrický magnetický pole, to vidím na měřáku, jo. A ty vaše potenciály, to já vůbec nechci, protože já tomu nerozumím, nevím, co to je a ještě to není ani jednoznačný. Jo, můžete mít víc potenciálu, který mi dají stejný pole. No a teoretik bude kontrolovat, dobře, ale to jsou 4 veličiny, jejich míň, rovnice jsou výrazně jednodušší, výpočty jsou výrazně jednodušší. Máme na to numerický schémata, který jsou jednodušší, dá se s tím snadno počítat. A navíc, jak uvidíme v relativitě, tohle tvoří 4 vektor, zase čtveřici, jako byl čas a prostor, jako energie a hybnost a transformuje se to naprosto transparentně pomocí Lorentzovy matice. Čili s těma E a B vy si neporadíte, když budete chtít do jiný souřadnicový soustavy. S těma potenciálama ano, či to jsou nesporné výhody, jednodušší rovnice, jednodušší transformace. A podíváme se teda, jak budou vypadat Maxwellovy rovnice v těch potenciálech.
Ještě teda z hlediska klasické elektrodynamiky musím přiznat, že oba přístupy jsou zcela ekvivalentní. Takže je jedno, zda budete počítat v polích E a B, nebo v potenciálech Φ a A. Oba ty přístupy jsou ekvivalentní. V kvantové teorii už ne. V kvantové teorii se ukáže, že primárně částice interaguje s potenciály, teprve sekundárně s elektromagnetickými poli. Čili to jsou situace velmi zvláštní, kdy třeba v kvantové teorii budete mít takhle dvě štěrbiny, pošlete tady svazek mnoha elektronů a tady se vám vytvoří nějaký interferenční obrazec, co ty elektrony budou dělat. A když vy semhle dáte magnetický pole, tak to magnetický pole na ty elektrony působí nějakou silou a ten obrazec se vám posune. Jo, ty elektrony budou pohnutý tím magnetickým polem o kousíček vedle. No jo, ale pak vymyslíte situaci jinou, že tady dáte nekonečnou cívku, která míří směrem k vám, to magnetické pole míří takhle a to magnetické pole nenulový jenom uvnitř té cívky. Či tady venku B rovná se nula, tady vevnitř je B nenulový, tady je zase B rovná se nula a ty elektrony procházejí oblastí nulového pole, takže by se nemělo nic s nimi stát, jenomže vektorový potenciál venku je nenulový a ty elektrony primárně interagují v kvantovce s tím vektorovým potenciálem, ten obrazec se vám posune, přestože ještě nulovým polem. Takže ve skutečnosti primární jsou ty potenciály, nikoli v ta elektromagnetická pole. Ale z hlediska Maxwellovy elektrodynamiky a Maxwellových rovnic, tak jak to máme zkonstruované, je to úplně šumafuk, jestli používáte potenciály nebo pole. Oba přístupy jsou ekvivalentní. No a pojďme se teď podívat, jak budou vypadat Maxwellovy rovnice v potenciálech. Napišme si zase Maxwellky. Divergence B rovná se nula. Divergence D je hustota náboje. Rotace E je méně dB podle T. Rotace H je J plus DD podle T. Tak, tuhle rovnici a tuhle rovnici můžu škrtnout, pokud budu používat potenciály Φ a A. Protože začnu používat potenciály, tak jsou tyto rovnice automaticky splněny. Takže co mě tam zbyde? Divergence D, to je epsilon, divergence E je hustota náboje, tahle mě zbyde. A ta poslední, rotace B se bude rovnat míje plus epsilon míjí DE podle T. No a do těchto rovnic dosadím B rovná se rotace A, E rovná se méně gradient Φ, méně DA podle T. Pojďme to tam zkusit dosadit do obou těch rovnic. Takže první rovnice. Epsilon divergence s E. Méně gradient Φ, méně DA podle T je hustota náboje. Druhá rovnice. Rotace za B dosadím rotace A se rovná míje Q plus epsilon míjí D podle T a za E dosadím méně gradient Φ méně DA podle T. Tak pojďme třeba tu druhou rovnici. Rotace je gradient divergence na A
minus Laplace na A se rovná mi je Q minus epsilon mi D podle T gradient phi minus epsilon mi D na druhou A podle T na druhou. A teďko se podívejte na tyhle ty dva členy. To mě dohromady dá vlnovou rovnici, že jo? Ale budou tam nějaký další členy, který se mě tam vůbec nelíbějí. Tak přenásobme to celý minus jedničko, aby vlevo ten Laplace byl s plusem a napišme si tyhle ty dva členy. Laplace na A méně epsilon mi D na druhou A podle T na druhou. Čili tenhle a tenhle člen jsem zužitkoval. No a pak tam budou nějaký hnusy. Takhle křížkama si je označím. Který se mně vůbec nelíbějí. V obou je gradient. Tady je gradient, tady je gradient. Tak ten gradient vytkněme. A tady bude divergence A. A tady bude epsilon mi. Čili divergence, nebo epsilon mi d fi podle t plus divergence a. To jsou ty křížkovatý členy. Odsunul jsem doleva, vytknul gradient. Akorát gradient je tady napsán jako grad a tady je napsán tímhletím symbolem. No a napravo nechám mi je q. No to by byla moc hezká Maxwellova rovnice. Tady je vlnový operátor na A. A zdrojem těch vln jsou elektrické proudy. To je rovnice, na kterou existuje jakýkoliv software, na to funguje, na řešení vlnové rovnice. Ale tady je něco ošklivého, co nám tady zůstalo, že jo? Ale my víme, že elektromagnetické potenciály jsou určeny nejednoznačně. Že tam je obrovská libovůle a ta libovůle jde využít k tomu, že my tohle to vynulujeme, že budeme požadovat, aby se to rovnalo nule. Čili využijeme té nejednoznačnosti potenciálu a zvolíme takový potenciál, aby ta hranatá závorka byla nulová. No a pak naše rovnice bude úplně úžasná. Čtvereček na A rovná se mí nula je Q. No a místo Maxwellek s rotacema a divergencema řešit vlnové rovnice, no to je obrovská úleva, jo. Protože na tohle funguje jakýkoliv software. Když máte vlnovou rovnici, tak vám vychrlí řešení. Na Maxwellky ne. No a ještě bychom se měli zabývat, jaká by vyšla ta rovnice pro to fi. Tak to bychom měli nějak tady dotáhnout z té první. A jestli vám to mám dát za domácí úkol. Ale pojďme to udělat radši. Či z té první rovnice budu mít divergence gradient phi minus divergence dA podle T se rovná rho Q ku epsilon. Takže tuhle tu úpravu jste, myslím, postřehli. Divergence z gradientu je Laplace. Takže to celý přenásobím minus jedničkou. Laplace na phi plus d podle t
z divergence A bude méně rho kvéku epsilon. Jo, prosím vás, tady u té rovnice, já jsem tam otáčel znamínka, takže tady bude méně. Celý jsem to násobil minus jedničku a zapomněl jsem na tu pravou stranu. Jo? Omlouvám se. Jo, vzpomínáte si, tady ještě to je vidět. Minus jedničkou jsem to násobil. A neudělal jsem to s tou pravou stranou. Tak to je taková jakoby skoro vlnová rovnice, že jo? Ale není. Ale já z předchozího odvození vím, že jsem požadoval, aby tohle bylo rovný nule. Čili požadavek divergence A plus epsilon mi d fi podle t rovná se nula, tak z toho spočítám to divergence A z toho požadavku. Takže dostaneme Laplace na fi a divergence A tedy bude méně epsilon mi časová derivace fi a jsem doma, to je zase vlnová rovnice. Takže závěr je fantastický. Máte dvě možnosti, jak se postavit k problému elektromagnetických polí. První je soustava divergence D, divergence B, rotace H, jak budete postupovat. Zadáte zdroje, hustota náboje a proudová hustota. To jsou zdroje, které musíte vědět, jak se vám pohybují nabité částice. A z toho spočítáte EB HD. To je první možnost. Zdá se být přímočará, ale matematicky je to obrovský průšvih. Počítat něco v těch rotacích, divergencích v numerickém kódu, to je v podstatě nepřijatelný. Pak máte druhou možnost. Že budete mít rovnice. Čtvereček na fi je méně hustota náboje ku epsilon. Čtvereček na A je méně mi nula je, plus podmínku, kterou jsme tam dostali, která zněla epsilon mi d fi podle t plus divergence A rovná se nule, takže to jsou rovnice. Tomuhle se říká Lorentzova kalibrační podmínka. Jak s ní zacházet? Vy víte, že existuje nekonečně mnoho potenciálů. Jenom u homogenního pole jsme tady našli tři během chviličky. Tak z těch nekonečně mnoha potenciálů vyberete takový, který splňují tuhle podmínku. Jo, a dokonce ještě jich bude pořád nekonečně mnoho. Jako není to ještě nic brutálního, tahle podmínka. No a jak budete postupovat, když se rozhodnete přes potenciály? Zadáte hustotu náboje proudovou hustotu, spočtete skalární a vektorový potenciál. Na rozdíl odsud, kde ta šipka znamená složitý výpočet v rotacích a divergencích, tak tady ta šipka znamená mimořádně jednoduchý výpočet z vlnové rovnice, na kterou každý programovací balík má standardní soft. A když máte fi A, no tak spočtete pro experimentátory E rovná se méně gradient fi, méně dA podle T
a B rovná se rotace A. Na první pohled se tenhle postup zdá delší, že máte ty operace dvě, jo. Ale není to pravda, ve skutečnosti je jednodušší, protože řešit vlnové rovnice je celkem triviální záležitost. Takže vy tady dostanete z rozložení částic a jejich pohybů potenciály φ a A a spočítat derivace, to už je taky triviální, jak pro vás, tak pro jakýkoliv software. Takže většinou, když se počítá z Maxwellových rovnic, tak se počítá z toho, co je napravo. Jo. Oboje jsou Maxwellovy rovnice. Toto jsou Maxwellovy rovnice v E a B, toto jsou Maxwellovy rovnice v potenciálech. Jo. Oboje to též. Možná někde jste potkali, jestli máte nějaký předměty z elektřiny a magnetismu, tak většinou začínáte statickými poli, že jo? Že se vám to nehýbe. Jak by vypadala tato rovnice pro statické pole? Ten čtvereček, to je Laplace minus 1 ku C na druhou, D na druhou podle T na druhou, na Fi je méně rho, Q ku epsilon 0. Když máte statický pole, tak tam nebudou ty časové změny. Laplace na Fi je méně rho, Q ku epsilon 0. Takzvaná Poissonova rovnice pro potenciál. Možná se to v nějakém předmětu potkali. Jo nebo ne? Jestli ne, tak to potkáte určitě záhy. Jo? Či pokud ta pole jsou statická, nebo aspoň stacionární, tak ta rovnice je dokonce takhle jednoduchá. Je to Laplaceova rovnice. Pokud se to hýbe a jsou tam nějaký vlny, no tak je tam ten čtvereček celý. Ale stejnou rovnici máte pro skalární i vektorový potenciál. Zdrojem skalárního potenciálu jsou náboje, zdrojem vektorového potenciálu jsou proudy elektrický. Tak, pojďme teď na nějaké promítání. Počítač zase zhasnu. A to musím tady něco pustit. Jo. Tak. Počkáme, až se vynoří obraz. Tak, já tady vyzkouším ještě, jestli funguje přehazování. Obraz se vynořil jen na chvíli. A to je asi finální stav. Tak to zkusíme druhý pokus. Dobrý. Tak to je to, o čem jsem hovořil na začátku. Jestliže budete mít anizotropní krystal, takový, jaký jsem tady poslal, a vyříznete z něj nějaký obdélník, tak ta řádná vlna a mimořádná vlna mají jiné vlnoplochy, šíří se jinou rychlostí, ale mají navzájem kolmé polarizace. Když to bude dosti nebo akorát dlouhá ta cesta, aby se vám obě dvě vlny posunuly o lambda čtvrt, tak dostanete dva kolmé kmity posunuté o 90 stupňů a dostanete kruhovou polarizaci. Divný. No to je jedno. Tak a tohle je ten rozříznutý hranol, který vám odstraní jednu vlnu, třeba tu řádnou totálním odrazem a druhou už lineárně polarizovanou vám pošle skrz, či takhle fungují polarizátory. Jo. Tak a pustím jinou prezentaci, tohle bylo vlastně z minulý hodiny ještě. A pojďme do hodiny dnešní.
Tak, první, co jsme dělali, jsou vlny ve vodiči. To si myslím, že jsme tady probrali všechno. Tady si objeví nějaký šipky vlevo. To jde to nějak popílit. Asi ne. Nejde to někam odsunout. Jde. Co bych to třeba... No, tak aspoň takhle, to nevadí. Tak, čili vzali jsme rovnice ve vodiči, kde charakteristický je, že proudová hustota je úměrná elektrickému poli, to je Ohmův zákon, hustota náboje je nulová, to je objemová hustota náboje, ten náboj je vytlačen na povrch, pak jsme s tím chviličku cvičili, dostali jsme telegrafní rovnici. Divný. A co kdybych tady ten křížek stisknul? Tak to úplně chcíplo. Tam nějak dostalo přednost to na ta navigace na té liště před tou navigací ode mě, ale už to běží. Dobrý, takže telegrafní rovnice. Já si příště vezmu svůj ten prezentér, kde... Je ten útlumový člen, to je ten člen z DB podle T, který je zodpovědný za útlum a je zodpovědný za to, že pak v disperzní relaci se objeví komplexní jednotka. A dělali jsme to, že jsme nejprve spočetli úhlovou frekvenci. Zjistili jsme, že tady jsou pod odmocninou dva členy. Jeden je podstatný v tom kovu, ten tady má tu vodivost, druhý je nepodstatný a výsledkem je útlum méně C na druhou gamma mi T. Možná jsem to měl napsaný, jinak jsem to měl napsaný, a pokud si vzpomenete, že C na druhou je 1 lomeno epsilon mi, tak já tam měl gamma ku epsilon, což je to též, jo? C na druhou je 1 lomeno epsilon mi, a my jsme, jak jsme to odvozovali na tabuli, tak jsem tam neměl C na druhou, ale měl jsem 1 lomeno epsilon mi, čili gamma ku epsilon výsledek. Ale je to to též samozřejmě jenom zapsaný jinak. No pak jsme to dělali v prostoru a výsledkem byla skinová hloubka, do které proniká elektromagnetická vlna. Všimněte si, že ta skinová hloubka je závislá na vodivosti. To by tak člověk chápal, že s vodivostí se mění, že s permeabilitou se mění, ale mění se i s frekvencí toho světla. Jo. Čili záleží, jakou frekvenci na to vodivé prostředí pošlete, tak podle toho vám pronikne do určité hloubky, či je to frekvenčně závislé. Dál jsme se bavili o silně disperzních prostředích. Odvozovali jsme si index lomu, který je frekvenčně závislý, z něho diferenciací grupovou rychlost, a zjistili jsme, že můžeme zpomalit elektromagnetické záření buď vysokým indexem lomu, nebo vysokou disperzí. Obě dvě možnosti se dají realizovat. V diamantu je to ten vysoký index lomu, proto se nám líbí, protože se to krásně láme. Ten index lomu je 2,5. A pak jsme se bavili o jevu, kdy můžu vyvolat uměle velice silnou disperzi, silný závislost indexu lomu na frekvenci, třeba tak, že mám chomáž vychlazených atomů, které mají tři energetické stavy, dva jsou základní frekvencí, jeden má blízkou frekvenci. Výsledkem je, když tam budete posílat laserové světlo jenom na jednom z těch přechodů, tak nebude procházet, ale použijete-li kontrolní impuls na té druhé frekvenci, tak můžete interferencí elektromagneticky navodit průhlednost, to je ten jev EIT, Electromagnetically Induced Transparency, za cenu, že se tam objeví obrovská disperznost a bude to průhledný jenom v oblasti malých frekvencí kolem těch omega 0 a omega k. A takovýhle experimenty dělala Lené Haová na přelomu tisíciletí a tady je ten konkrétní schéma. Obláček vychlazených atomů používala tuším atomy cézia nebo rubídia, ono to jde s oběma. A
Jeden ten laserový puls, to je ten sledovaný, to je na té frekvenci omega 0, druhý je ten kontrolní, který když není, tak je to samozřejmě neprůhledný, když je, tak se navodí průhlednost za cenu obrovské disperze a snížení rychlosti. No a to, co se tam děje při té snížené rychlosti, že ty rubidiové páry, tady jsou rubidiové atomy, vlastně každý ten atom se chová jako elementární magnet a ten laserový puls se zastaví, nepokračuje dál, ale to zastavení vlastně vypadá tak, že se otiskne do směru těch magnetů. A jakmile ten kontrolní puls potom tím uvolníte to světlo, tak vlastně se tohleto, tato struktura, která tady vznikla, se zase přemění na ten puls, který pokračuje dál. Čili je to prostě uložit si světlo do konzervy a tou konzervou jsou atomy, které mají magnetické momenty, tak do těch směrů těch magnetických momentů otisknete vlastnosti toho světla, vlastně zapíšete. Podobně jako zapíšete informaci na hard disk a pak ji jste schopni použít, tak tady zapíšete informaci o tom světle do magnetické struktury těch rubidiových atomů a tím kontrolním pulzem pak posete to světlo dál, čili zastavíte si světlo, zase uvolníte, což pro budoucí technologie je určitě velmi důležité. Metamateriály, o tom jsme se taky bavili a pokud budete mít nějaký pole drátků, takových usekaných, tak to elektromagnetické záření, které na ně přiletí, z každého toho drátku vlastně udělá dipol. To elektrické pole začne tahat za ty elektrony sem a tam a ty elektrony se budou valit na jednu, na druhou stranu a budou dále vysílat novou elektromagnetickou vlnu, která už bude mít zápornou permitivitu. No a permeabilita, to se ovlivňuje split resonator, se tomu říká, ne, jak se to česky přeložilo, jakože je rozštěpený. Jo. Je to rezonátor, dutinový rezonátor, který tadyhle má otvor, no samozřejmě proto, aby ty elektrony tam neběhaly někde kolem dokola, že jo, aby to zase se chovalo jako malinká anténka, přijde elektromagnetická vlna a ty elektrony tady začnou pendlovat sem a tam, v té vnitřní části taky. Tady máte různý typy těch rezonátorů, jak se dají dělat. Můžete mít i prostorový, takovýhle škatule prostorový. A výsledkem je, že takovýmito rezonátory ovlivňujete permeabilitu až do záporných hodnot. Tady je třeba ukázka na laboratorním stole takového metamateriálu. Tady máte ovlivnění permitivity, to jsou ty drátky. Tady máte na nějakém pertinaxu ty rezonátory. Ale když se na to podíváte, tam jsou centimetry mezi tím, takže na to musíte posvítit centimetrovou vlnou, čili třeba z nějaký mikrovlnky, tam má 12 cm vlnovou dílku, tak tady perfektně by se to chovalo jako metamateriál pro mikrovlny. Pokud použijete nanotechnologie a začnete takovéto struktury nanášet v malém, tak se vám to bude chovat jako metamateriál i až po tu hranici viditelného světla, kam jsme se dneska dostali a v podstatě někde u těch dlouhovlnných oblastí už to jde. Tady je pak také to, o čem jsme se bavili, Veselagova čočka, kdy máte metamateriál s indexem lomu minus 1. No a takovýhle metamateriál, když si dosadíte do Snellova zákona minus 1, tak standardně by byl lom ke kolmici, že jo, nebo od kolmice, tady ke kolmici. Ale minus 1 vám to zlomí až takhle brutálně. A výsledkem je, že se celý ten blok chová jako čočka. No a tady je oranžová koule, kterou chcete schovat před nepřítelem, tak kolem ní máte plášť z metamateriálu a ten metamateriál vede to světlo takovým způsobem, že když máte bodový zdroj a tady odsud se budete dívat, tak vy z těch paprsků přesně se vám budou zbíhat do toho bodového zdroje a vůbec nepoznáte, že ten paprsek tadyhle uhnul a vyhnul se tomu objektu, který je schovaný vevnitř. Jo, tohle to funguje krásně a dělají se s tím experimenty. Už je to hotový pro třeba 10-centimetrový tělesa, který se takhle skovají, ale zatím jenom v nějaký malý frekvenční oblasti. Jo, protože, jak jste viděli, tyhle ty prostředí mají avantgardní indexy lomu, avantgardní permitivity, permeability, ale jenom vlastně v těch frekvencích, které jsou dané těmi rezonátory nebo těmi tyčkami. Čili nemůžete to mít, že byste schovali předmět v celém frekvenčním spektru. To zatím nefunguje, ale jednou to třeba bude. Tohle je dobrý. Budeme mít generátor válcové vlny a zatím rozhraní dvou normálních prostředí. Index lomu 1, index lomu 2. Čili ta válcová vlna, která tady vzniká nějakým šploucháním elektromagnetického pole,
se jinak pohybuje v tomhle prostředí, tady index lomu 2, no tak se pohybuje pomalejc, to je vidět, že jo. Ale celkem nic zvláštního nevidíte, jo. Prostě tady standardně by probíhal lom, je to rozhraní dvou prostředí, nalevo je index lomu 1, napravo je index lomu 2. A teďko tam bude metamateriál. Napravo s indexem lomu minus 1. A výsledek bude úplně jiný. Nalevo je pořád materiál, válcová vlna, napravo je metamateriál. Všimněte si, co to dělá. Ta vlna se šíří jakoby obráceně. Jo. Že to jsou věci, které v přírodních materiálech vůbec nenajdete a chová se to přinejmenším divně, že jo, když se na to díváte, ale dá se toho využívat, toho divného chování, hodně dobře využívat. I k mikroskopii pomocí superčoček se dá z metamateriálu sledovat objekty. Dokonce standardní mikroskopy mají takovéto pravidlo, že chcete-li pozorovat nějaké struktury, musíte mít elektromagnetické záření, které má vlnovou délku kratší než ty struktury, aby ji bylo schopný detekovat. Pro ty metamateriály to neplatí, tam se můžete dostat až nad vlnovou dílku. Vlnovou dílku až nad rozměry té struktury a přesto ji vidíte. Či takhle vypadá na rozhraní dvou prostředí metamateriálu normální látky šíření kulové vlny. Tak, věc, kterou jsem neříkal, podívám se, kolik mám času, která se týká také šíření elektromagnetického vlnění. Mám čas, dobrý. Tak si povíme něco o reliktním záření, kterým je tady vyplněno celý náš vesmír. A vesmír expanduje, to víme, od roku 1929, kdy expanzi vesmíru proměřil Edwin Hubble na observatoři Mount Wilson. Pokud vesmír expanduje, tak na začátku měl nějaké období, kdy byl horký a hustý. A jestliže byl horký a hustý, tak byl v plazmatickém skupenství. To znamená, že elektrony nebyly součástí atomárních obalů. Ty elektrony byly vyškubaný a pohybovaly se volně. A my se tady bavíme o elektromagnetickém záření a elektromagnetické záření se úplně jinak pohybuje prostředím s volnými elektrony a úplně jinak prostředím, kde volné elektrony nejsou. Pokud tady volné elektrony nejsou, to je třeba tato místnost, tak ty elektrony jsou fixně držený v atomárních obalech a ta elektromagnetická vlna s nimi nemůže cloumat, oni mají konstantní energii. Tam je energetický žebříček, když ta vlna bude mít vhodnou frekvenci, může ten elektron vyhodit na vyšší hladinu. To může, jo, ale nemůže ho rozkmitat. Takže většinou tohleto plynné prostředí je neaktivní pro elektromagnetické vlny a taky vidíte, že z toho daťáku nad vašima hlavama to elektromagnetické záření prochází tím plynem naprosto volně až na to plátno a vy vidíte obraz. Jo. Kdyby tady bylo plazma, který by mělo volné elektrony, to je jiný kafe. Když potká volný elektron elektromagnetickou vlnu, tak ta elektrická složka s ním začne hýbat. To je ta síla QE, že jo? A začne s ním pohybovat, s tím elektronem. A pohybující se elektron převzal energii té vlny. Takže ta vlna nepokračuje dál. Ona předá energii tomu elektronu, který začne kmitat. A kmitající elektron bude generovat zase elektromagnetickou vlnu. Většinou v úplně jiném směru, než byla ta přicházející. Takže plazma je neprůhledný pro elektromagnetickou vlnu. Ta elektromagnetická vlna je zachycená volnými elektrony, ty se rozkmitají a vysílají tu vlnu v náhodném směru. Když se podíváte ve dne na slunce, tak neuvidíte krsto slunce. Přesně pro tohleto. Je to plazmatická koule, má tam volné elektrony a ta ELMAC vlna neprochází. Rozkmitá ty volné elektrony a nemůžete vidět skrz. Bohužel teda i pro fúzi, která probíhá vnitru slunce, tam se uvolňuje energie, tak si řeknete, jak je to prýma a že ta energie se dostane rychle k povrchu těma fotonama, ale to není pravda. Ty fotony té energie potkají volné elektrony v plazmatu, rozkmitají je, ztratí se, ty volné elektrony zase vyšlou ty fotony, úplně jiný fotony o jiných energiích někam jinam, třeba zpátky do jádra. A takhle postupně ta energie statisticky, chaoticky, náhodně se proboxovává z nitra toho slunce na povrch. A kdyby ten foton letěl přímo, tak tam doletí za 2 sekundy
ale bohužel takhle mu to trvá milion roků. Takže situaci, kterou vidíte na povrchu Slunce, energetický tok, co nám tady přichází, tak to souvisí s jadernými procesy vnitru Slunce před milionem roků, jo, protože všechno je to spožděné díky tomu, že je to plazmatická koule. No a stejná situace byla na počátku vesmíru. Těch prvních 400 tisíc roků bylo plazmatické skupenství, který byl neprůhledný pro látku. A po těch 400 tisících letech se to ochladilo na nějakých 5-6 tisíc kelvinů a to je situace, při které ty elektrony už se chytají na protony a vytvářejí s nima atomy atomární obaly. A to je tato ostrá hrana. Pocud je to plazma neprůhledný, odsud je to průhledný neutrální plyn. Jo. A teď kam zmizelo to záření? Tady bylo provázané s látkou. To záření potkalo elektron, předalo mu energii, elektron ji znova vyzářil, bylo to provázané neprůhledný. A v tomto okamžiku elektrony se staly součástí atomárních obalů a to záření se uvolnilo od té látky a začalo putovat samo vesmírem. A nastal takový schizofrenní stav, že tady byla tma a světlo současně. Kdybych já v této místnosti všechno pozhasínal, což by v principu bylo možné, zavřel ty závěsy a ještě byly ty závěsy černý, tak by nastala stejně schizofrenní situace. Byla by tady tma jak v pytli, ale přitom by z toho daťáku putovalo světlo, abyste viděli na plátně nějaký obraz. Jo. Takže byla by tady tma, ale bylo by tady elektromagnetické záření, které prochází tím plynem a nevšímá si ho nějak. No a to samé nastalo ve vesmíru po těch 400 tisících letech, kdy to záření se oddělilo a tady ta temná oblast, který se říká temný věk, tak ve vesmíru prostě byla tma a současně elektromagnetické záření. Ale to elektromagnetické záření si nevšímalo té látky. Ta látka byla už neutrální plyn. Situace se změnila v období 550 milionů roků, kdy vznikly první hvězdy a ve vesmíru se znova rozsvítilo. A tohleto záření, to jsme schopni detekovat. To záření, které se uvolnilo na konci velkého třesku, putuje vesmírem, vesmír expanduje, to záření s ním. Když se uvolnilo, vlnová dílka byla nějakých 500-600 nanometrů, čili ve viditelné oblasti. A jak vesmír expanduje, tak dneska je to v milimetrové oblasti. Dneska jsou to mikrovlny, tohleto záření. A je tady všude kolem nás. V metru krychlovým najdete nějakých 300 fotonů reliktního záření. Čili všude tady tohleto záření je. My jsme jim obklopeni. A je to záření tedy z konce velkého třesku, které můžeme dneska vidět a umíme to takovými družicemi, jako byla Kobe, nebo sondami, jako byla Wilkinson Microwave Anisotropy Probe nebo Planck, dokážeme sledovat tenhle ten signál. A je to nejdál, kam se dostaneme, jo? Protože musíme si uvědomit, a to jsme tady snad si říkali, že světlo se šíří tou rychlostí C, to je 3×10⁸ metrů za sekundu, a tím pádem my nevidíme nikdy nic okamžitě. Když se podíváte na Slunce, tak vidíte, jak vypadalo před 8 minutami, protože to světlo sem takhle dlouho letí. Když se podíváte na galaxii v Andromedě, vidíte, jak vypadala před 2,5 miliony let. Tak dlouho sem to světlo letí. A když se podíváte na nějaký hodně vzdálený galaxie, uvidíte před 10 miliardami let. Že jo? Na jednu stranu je to frustrující, že teda nevidíte objekty, jaký jsou. Oni už tam dávno třeba nejsou. Vy se díváte na něco na nebe a to už dávno neexistuje. Ten signál sem letěl prostě takovou dobu. Ale na druhou stranu je to super, protože my se můžeme dívat do minulosti vesmíru a zjišťovat, jaký ten vesmír byl dřív. A nejdál, kam se takhle můžeme podívat, nejsou rodící se hvězdy, to už umíme. Jako rodící se hvězdy, to už jsme viděli. Ale my se dokážeme podívat na tuhle tu hranici, vlastně na konec velkého třesku, ale za ní to nejde, protože za ní je to neprůhledný. Takže pokud budeme zkoumat vesmír v elektromagnetickém záření, tak se nikdy nedozvíme, jak ten vesmír vznikl. Vidíme ten vesmír od těch 40 tisíc roků dál. Tady je to neprůhledný. Ale i to stojí za to. Když budeme chtít se podívat do velkého třesku dovnitř, tak musíme použít buď to neutrina, pro který tím procházejí, anebo gravitační vlny. Ale ne elektromagnetický signál. V elektromagnetickém signálu nemůžeme za tuhletu hranici. Tak, tady to by bylo povídání na dlouhý hodiny, já jenom zkrátím, že teda postupně se zlepšovaly naše podmínky sledování toho signálu z konce velkého třesku.
První ten šum zachytil Penzias a Wilson takovou trichtýřovitou anténou, která patřila Bellovým telefonním laboratořím a byla určena pro první telekomunikace na oběžnou dráhu. Oni s tuhletou anténou v Bellových laboratořích posílali signály na oběžnou dráhu, tam se odrazili od balónu, doletěli zpátky a zkoušeli v podstatě dnešní telefony, že jo, dopravit signál nahoru a zase zpátky. A když tohleto dodělali, tak jim ta anténa zbyla, udělali první přehlídku oblohy a bylo to fantastický, protože hned při prvních testech té antény se ukázalo, že jsou tady obrovský šumy a nejdřív mysleli, že ten šum je způsobený blízkými městy, to vyloučili, než byl všesměrovej, pak tam našli holuby v té anténě zahnízděný, no a holub je teplokrevný zvíře, tak taky svítí v mikrovlnné oblasti, tak si říkali, za to můžou ty holuby, no tak holuby dali do klece. Poslali je do New Jersey na ředitelství Bellových telefonních laboratoří. Tam přišel párek holubů, že jo, tak je zase vypustili z té klece. Holuby dolítli k anténě znova zahnízdili, no tak to bylo na nic, taky zastřelili. A mrtvej holub, ten už nesvítí, že jo, ten je prostě studený. Šum tam zůstal, takže experimentálně prokázali, že tedy šum není z holubů. No a pak nakonec po dlouhých analýzách zkrátím, to se ukázalo, že ten šum je právě to reliktní záření z konce velkého třesku. Čili rok 1965 objeveno reliktní záření. Pak Američané udělali první družici, která sledovala toto reliktní záření, udělala první mapy toho reliktního záření. Dneska nejpečlivější přístroj je sonda Planck, která ukončila činnost v roce 2013 v prosinci. Ale doteď nejsou zpracovaný všechny data ještě, protože tam je obrovské množství dat, které se vzdělávají a bude to trvat ještě rok, dva, než se to všechno dodělá. Ale v každém případě dneska známe, jak vypadal velký třesk na konci. Tohle je fotografie ze sondy Planck po roce pozorování. Ona startovala 14. května 2009 a v tom mikrovlnném oboru, kde ona měří, tak tam měří všechno možný. Tady vidíte plyn a prach z mléčné dráhy, to je tohle ta oblast. Pak tam vidíte třeba velkou mlhovinu v Orionu. Vidíte tady Magellanova mračna, velké a malé. Tady je galaxie v Andromedě, tahle čárečka, molekulární mračno v Hadonoši, molekulární mračno v Perseu, tady jsou nějaký kvazary. Takže v té mikrovlnné oblasti, kde ta anténa byla dobrá, tak tam svítilo kdeco, že jo. Ale pak je třeba všechny ty zdroje teda rozseparovat a zůstane jenom ten mikrovlnný signál z konce velkého třesku. Čili tohle je pohled na konec velkého třesku. Takhle vypadal vesmír v období 400 tisíc roků. No a takovéto snímky se pak analyzují. My jsme si tady povídali o Fourierovské analýze, že když budete mít nějaký periodický signál, tak ho rozložíte na síny a kosíny jednotlivých frekvencí. To jde dělat na obdélníku, na krychli, na kvádru, ale ne na obloze. Na obloze se rozkládá do jiných periodických funkcí, říká se tomu kulové funkce, ale princip je stejný. Jo, uděláte frekvenční analýzu, jak jsou které frekvence zastoupené. No a výsledkem je takováhle křivka zastoupení jednotlivých frekvencí. Ty frekvence jsou dané nějakým číslem L, to je stejný, jako když máte kosíny a síny, tak je kosínus základní frekvence dvojnásobný, trojnásobný, čtyřnásobný, či ta násobnost té základní frekvence, to je to číslo L, ale jednodušší je se dívat na tu horní stupnici. Ty flíčky v tom reliktním záření nejvíc jsou zastoupený jednostupňový, jo. Potom 0,3 stupňů a tak dál. No a z těch píků, z té frekvenční analýzy se dá velmi dobře zjistit, jaký ten vesmír je. Je to stejný, jako když uděláte frekvenční analýzu zvuku, tak z charakteristiky toho zvuku, ze zastoupení frekvencí, poznáte bezpečně, jestli mluvím já, nebo jestli mluví Honza, nebo jestli jsme bouchli do gongu, který je ze zlata, nebo ze železa, to se prostě pozná na tom frekvenčním spektru. A stejně tak na tomhle frekvenčním spektru se pozná, jaký ten vesmír je. A ty závěry jsou fantastický, že teda už z té první pořádné družice Kobe se změřilo teplota reliktního záření, je to 2,7 Kelvinu dneska, či je to velice chladný záření, který tady všude je. A vy se na něj můžete podívat sami, že jo? Když si zapnete večer televizi a naladíte na ty staré analogové kanály,
tak tam uvidí takový zrnění. Tak až 20% toho zrnění je reliktní záření, signál z konce velkého třesku. Je to nejlepší program, co v té televizi běží, jo, samozřejmě. Takže když přijdete domů, tak si uvidíte kafe, dejte si nohy na stůl, puste si reliktní záření a přemýšlejte o tom, jak vznikal vesmír. A potom přišla ta sonda WMAP, ta americká, která poprvé měla takovou citlivost, že bylo možné udělat tu frekvenční analýzu. Výsledky byly zveřejněny 11. února 2003, takže kdybyste se astronomů zeptali 10. února, jak je starý vesmír, tak pokrčili rameny a řekli tak 25 miliard roků. A kdybyste se zeptali o den později, tak vám každý řekl 13,7 plus minus žádná celá 3 miliardy roku je vesmír starý. A pak přišla ta evropská sonda Planck a ta to ještě zpřesnila na 13,8 plus minus žádná celá jedna. Takže my dneska známe stáří vesmíru naprosto přesně. Víme, jak dlouho trval velký třesk, 380 tisíc roků, to je zhruba těch 400 tisíc roků. První hvězdy, že vznikly 550 milionů let, jak expanduje vesmír, jaké je v něm složení, že atomární látky je tu 5% a tak dál. To všechno se dá vyčíst z toho signálu z reliktního záření, takže to je obrovský zdroj informací. A zakončil bych to tímhle obrázkem, ne protože jsem ho kreslil já kreslit neumím a tenhle se mi povedl určitě, ale spíš tím, že dosti často se setkávám s tím, že lidi říkají, sakra, co mi to povídáte, že tady je nějaký reliktní záření, to muselo utíct za tu dobu, že jo? Proč je tady? Teď nemůže být to reliktní záření uteklo. No a kde je pravda? No tak, když se podíváte na sever, tak ve vzdálenosti 14 miliard roků, když se díváme zpětně v čase, že jo, tak uvidíte velký třesk. Jo, to je pohled tadyhle na sever ze země se dívám, vidím tam velký třesk. Nebo se dívám na jih a vidím tam velký třesk taky. To je strašně zvláštní, že jo? Na severu je velký třesk, na jihu je velký třesk. A člověku to nějak šrotí a říká si, že to je blbost. No. Jenomže blbost je to do té chvíli, než si uvědomíte, že ten signál jde se zpožděním. Na tom severu už žádný velký třesk není. Tam mezi tím proběhlo 14 miliard roků. Tam se vyvinuly první hvězdy, planety, možná tam žijou nějaký lidi. Čili já vidím ten signál se zpožděním, já tam vidím velký třesk proto, že se dívám 14 miliard let zpátky, ale tam dneska žijou nějaký bytosti a ten vesmír pokračuje dál, ale dál já nevidím, ten signál nemohl doletět k nám. Čili toto je můj horizont, horizont Země. Ve vzdálenosti 14 miliard roků já ve všech směrech vidím velký třesk, ale ten velký třesk tam dávno není. A kdyby tenhle ten Severan se koukal sem, tak uvidí velký třesk tady. A když se bude dívat na Zemana k nám, tak uvidí velký třesk tady, že jo. Takže to je záležitost, že teda on se bude dívat na naší zemi a bude říkat, já tam vidím velký třesk. A nebo Jižan se bude dívat na naší zemi a bude říkat, já tam vidím velký třesk. Ten signál tedy jde se zpožděním. No a proto my tady máme ty reliktní fotony. Reliktní fotony, které jsou u nás, přicházejí z této modré oblasti. Jo? Či všechny reliktní fotony, které teď my detekujeme u nás, přicházejí přesně z této modré oblasti. Za miliard roků budou přicházet z této oblasti. Za 2 miliardy roků z této oblasti. Či to je dynamický. My máme nějaký horizont, za který nevidíme a na tom horizontu tam právě probíhá velký třesk. Protože to vidíme se zpožděním. Takže tohle je dobrý si uvědomit. Či ty fotony od nás, kdo říká, že utekly pryč, tak má pravdu. Ty naše fotony utekly, ty reliktní, a ty jsou teď tady na té modré kružnici. Či Severan a Jižan pozorují reliktní fotony ze vzniku vesmíru tady u naší země. Jo, rozumíte tomu trošičku, jak je to posunutý a směrově prostě musíte uvažovat trošku jiným způsobem. No a poslední slide. První 400 tisíc roků, teda velký třesk, žhavé plazma, to je naznačeno touto oblastí. Tady se z toho stal obyčejný plyn. No a pak je, co byl ten počátek, že jo. No tak pokud tuhletu křivku protáhnete do nuly, tak dostanete takový nesmysl jako nekonečná teplota, nekonečná hustota a že na začátku něco jakoby bouchlo. To je naprostá ptákovina. Až se budeme bavit o kvantové teorii, tak uvidíte, že při extrémních hustotách a teplotách tam vznikají fiktivní tlaky, kterým se říká Pauliho tlak a kvantové zákony nedovolí té látce, aby se přiblížila nekonečně k sobě. Že my můžeme jenom říci, že tady byl vesmír nějakého jiného typu, nějaká kvantová pěna,
která se nějakým fázovým přechodem změnila v ten náš vesmír a nemůžeme dělat extrapolaci na základě gravitační interakce někam do nějaký nuly, když tam gravitační interakce nefungovala. Tam fungovaly kvantové zákony, elektřina, magnetismus, slabá interakce, silná interakce a tak dál. Čili nemůžete na základě gravitace udělat nějakou limitu do počátku a říct, tam bylo nekonečno. Jo. Žádný nekonečno nepotkáte. Nekonečno je výmysl matematiků, kterým straší hodný fyziky, ale my víme, že nic takového není. Že jo. Takže to je prostě, jakmile se vám v teorii objeví nekonečno, tak ne, abyste šli ho někam ven hledat, že jo. Tak to musíte zmuchlat, ten papír zahodit a vymýšlet novou teorii, ve které to nekonečno nebude. Jo. Takže takhle je postavená fyzika. Čili žádná jako časová nula, ve které by nám divergovala hustota, teplota, neexistuje. Tam byla nějaká jiná podoba vesmíru, která se přerodila v tu naší podobu. Mohlo to proběhnout tak, že se třeba setkali dva pravesmíry, které to vytvořili. Nic takového nevíme, ale rozhodně nemohla existovat nějaká nulová oblast s nekonečnou hustotou, nekonečnou teplotou. To je limita, kterou jsme provedli za neoprávněných předpokladů. Pojďme to tady nechat, tím jsme dodělali tu část elektromagnetických vln a říkal jsem, že jsem záměrně, něco jsem zničil, ano, že jsem záměrně vynechal minulý semestr speciální relativitu, byť jste ji měli v osnovách, protože mně přišlo obskurní se učit speciální relativitu, která vychází z elektřiny a magnetismu. My jsme si tady ukázali, že rychlost světla je ve všech soustavách stejná z Maxwellových rovnic a s tím se teď musíme nějak popasovat a opravit tu mechaniku, aby byla ve shodě s Maxwellovými rovnicemi. A to je vlastně speciální relativita. Čili speciální relativita navazuje na elektřinu a magnetismus a proto od příští přednášky budeme dělat speciální relativitu, tu, kterou jsme v prvním semestru vynechali. A to záměrně. Tak, příště naschle.